Tři měsíce před svými 680. narozeninami zemřel 21. června roku 1957 v Pitou u Paříže český malíř František Kupka. Pohřeb uspořádala tajná společnost na neznámém místě a Kupkově ženě byla pouze předána urna s popelem. Jak píše Lazaň, ze Kupkova života vládla jeho ateliérem atmosféra duchovní laboratoře. Milovníka znalec spiritismu, okultismu, astrologie, archeologie, historie, mechaniky, optiky, fyziologie, biologie a dalších více či méně exaktních věd se dokonce začal učit hebrejsky, když byl požádán o ilustrace k písni písní. K bibliofilským perlám patří i doprovod Erinií od Le Comte de Lisle, Aristofanovi Lizistráty a Aeschylova Prométea. Za jeden z předělů Kupkovy figurativní a nefigurativní tvorby se považují nevydané ilustrace k Mallarméovým básním. Dál už jde Kupka nekompromisně a logicky za svým cílem čistých a vyvážených filozofických architektur. V katalogu jedné své výstavy objasňuje: umělecké dílo je samo o sobě abstraktní realitou a proto si vyžaduje, aby se skládalo z vymyšlených prvků. Velikost díla, o něž vlast nejevila až do Kupkovy smrti příliš velký zájem, ukázala přesvědčivě pařížská retrospektiva v roce 1958. Dnes je Kupka vedle Kandinského, Maleviče, Mandriána, Picabie, Delanaye a dalších považován za průkopníka abstraktní malby a reprodukce jeho obrazů přinášejí všechny publikace o světovém moderním dění.